Dobrý den, přátelé. Jak jsem slíbil, tak dneska se pokusím říct si pár slov o tématu spirála chudoby, což je věc, kterou jsem často diskutoval v posledních dnech, kdy jsem s vámi diskutoval u Šikmého kostela a u hlavního nádraží, protože mnoho lidí se ptá, jak je možné, že se sem stěhuje tolik chudých lidí z celé republiky, jak je možné, že se nám nedaří, jak je možné, že mezi Prahou, což je regionální významné centrum ekonomické, a Drážďany, což je další velké centrum, může existovat místo, které je docela chudé a kde je spousta problémů. Tak jsem se na to trošku pokusil zamyslet a říkám si, fajn, pojďme si říct, jak to možná celé funguje. První věc je ta, že náš region, ve kterém žijeme, Ústí nad Labem, vlastně není atraktivní. Chybí tady perspektiva. Poslední vize, kterou Ústí nad Labem mělo, bylo mýdlo s jelenem a přiznám se, že ve 21. století už toto netáhne. A je potřeba před město postavit novou vizi, novou perspektivu. Protože lidi, kteří jsou šikovní, lidi, kteří přinášejí příležitosti a pracovní místa a možnosti podnikání, tak jsou taky lidi, kteří vlastně jdou vždycky za možností, za perspektivou, za tím, kde mohou uspět, kde se jim bude dařit. A když tady tu perspektivu nevidí, tak prostě se seberou a odstěhují se někam jinam. A pak jsou tady druzí lidé, kteří jsou vlastně chudí a ti zase vyhledávají místa, kde je levno, kde je levný nájem, kde neutratí tolik peněz, kde se sociální dávkou, kterou dostávají, vydrží déle. A z toho důvodu se vlastně zase do neperspektivního regionu stěhují lidé chudí. No a když se to děje nějakou dobou, no tak potom samozřejmě s tím vznikne i spousta dalších problémů. Každopádně jediný způsob, jak se dá této věci čelit, je vlastně vytvořit z Ústí nebo z našeho regionu opět perspektivní místo. Pokusím se říct, jak by se to zhruba dalo udělat a co je k tomu potřeba. První věc je ta, že potřebuji říct, že nemám rád slovo nepřizpůsobivý. Bavíme se tady o chudobě, bavíme se tady o tom, že člověk, který je chudý, tak potom nemůže dát i dobrý potenciál pro své děti, má omezené možnosti řešení svých problémů a jak říkám, když je mnoho nechudých lidí na jednom místě, tak je tady problém. Když se podívám na chudé lidi, tak se dají rozdělit do 3 částí nebo do 3 skupin. Ti, co pracovat chtějí a pracovat nemohou najít práci, tak ti potřebují dostat akorát příležitost. V zásadě je to největší skupina chudých lidí a tam je nejlepší, prostě, když lidé zbohatnou, když si vydělají víc peněz. Jak lidé vydělají víc peněz? Možná to víte, ale Ústí nad Labem, Ústecký region je nejchudší region, nebo region s nejmenším příjmem průměrným na osobu v České republice. Jak je možné, že se tady vydělává nejméně peněz? No tak je to dané tím, že vlastně funguje to takto. Když je nějakého statku, třeba i lidí, nedostatek, tak jeho cena roste. To znamená, jestliže je tady dostatek firem, dostatek zaměstnavatelů, kteří se přetahují o zaměstnance a zaměstnanců je nedostatek, no tak potom dojde k tomu, že vlastně nabízí, řekne Pepa, hele Pepo, Maruška tady dělá za 100 korun, já jí dám 130 korun, půjde ke mně. No a vlastně Maruška si potom řekne, hele fajn, vezmu si 130 korun a jde za lepší prací, za lépe placenou prací. Tímhletím způsobem, když je lidí nedostatek, tak samozřejmě příjmy jdou nahoru. Naopak, když je lidí příliš mnoho, kteří nemohou najít práci, tak jsou ochotní potom pracovat za jakoukoliv cenu a výsledek je ten, že si nevydělají tolik peněz. Když to město je potom chudé jako takové, když ty peníze v tom městu nejsou, tak se tam potom rozmáhají další problémy, o kterých budu mluvit za chviličku. Když se bavíme o chudých lidech, tak je pak tam druhá skupina lidí, která se prostě dostala do tíživé situace. Jsou to matky, které opustil manžel, které živí dítě a tak dále. Tuto skupinu lidí potřebuje město podpořit. Potřebujeme mít ve městě vlastně sérii nebo skupinu bytů sociálních, rovnoměrně rozvrstvených po městě, připravených pro skupinu lidí, která se dostává do potíží, kde musí být přiměřené nájemné, které je samozřejmě zajímavé a které reflektuje tu situaci těch lidí, ale na druhou stranu musí tam být přísná pravidla, protože slušní lidé, kteří se dostali do problémů, jsou schopni respektovat pravidla. A když ta pravidla respektují, tak město jim dává prostor a čas na to, aby si svoji situaci vyřešili. No pak je tady celá skupina lidí, která pracovat nechce, to se děje vždycky. Obecně to je zhruba 4% populace, ať se podíváte kdekoliv, je to pořád stejné procento. A tato skupina lidí v zásadě pobírá sociální dávky, nechce najít zaměstnání. No a tam je potřeba udělat to, co se vlastně teďka daří i celkem v zásadě nabídnout jim práci. To znamená, aby město řeklo, fajn, nebo město i stát, budeme vám dávat sociální dávky, ale vraťte nějakým dílem společnosti to, co od ní berete. Buďte nějakým způsobem prospěšní. Ideální cesta, kterou vidím, je, aby tito lidé, kteří dlouhodobě jsou nezaměstnaní, nemohou nebo nechtějí najít práci, tak aby vlastně pracovali
v oblasti očisty města. Jak víte, tak v Ústí nad Labem je práce dost na čistotě. Podle mých zkušeností z role náměstka, vím, že v Ústí nad Labem běžně může najít práci 500 až 1000 lidí v jednotlivých obvodech v součtu na veřejně prospěšných pracích. Pokud se podívám dál na tu perspektivu v tom regionu, tak jediný způsob, jak region dát perspektivu, je dát mu nějakou novou vizi. Podle mého názoru můžeme čerpat z toho, co tady máme. Máme tady velkou univerzitu, máme tady univerzitu Jana Evangelisty Purkyně, máme tady univerzitu v Děčíně, dopravní fakultu ČVUT. To je velmi zajímavý základ. Máme tady špinavou minulost, to znamená, těžily se tady suroviny, celý ten region byl exploatovaný, de facto využívaný, vyvážela se odsud energie a suroviny. V tuto chvíli je to vlastně nepopsaný list. Můžeme se dívat, co dál. Podle mého názoru by bylo velmi dobré, pokud bychom před Ústí postavili novou vizi. A to je místo té špíny, která tady byla, sem přivést čisté technologie a inovace. Většinou to začíná tak, že se potká pár lidí a že přijde první hráč, vlastně, který přinese nějakou novou myšlenku. Teďka je velké téma, které hýbe světem, a to je téma autonomní mobility, elektromobility, čistých pohonů, akumulátorů, těchto zajímavých technologií, které skýtají velké množství vlastně možností. Já mám takový sen, že Ústí nad Labem, Ústecký region se stane centrem výzkumu a vývoje v oblasti autonomní mobility, centrem výzkumu a vývoje v čistých technologiích. Přijde první firma a přijdou sem chytří lidé, kteří v ní budou pracovat. Přijde druhá firma a řekne, aha, kde pracují v České republice lidé, kteří se vyznají v tomto oboru. Aha, jsou v Ústí nad Labem, tak fajn, postavíme tam další výzkumné centrum. Lidé chytří, kteří budou chtít pracovat v tomto oboru, se zeptají, kde je v České republice místo, kde se dá takto pracovat. No aha, v Ústí nad Labem, a přestěhují se. Tímhletím způsobem se dá postupně vytvořit vlastně centrum i v Ústí nad Labem, které přitáhne tento typ lidí a začne se vlastně okolo toho vytvářet celá nová ekonomika. K tomu, aby tohle mohlo vzniknout, bude potřeba udělat pár věcí, o kterých budu mluvit následně. Co pro to může udělat stát? Podle mého názoru stát nám dluží. Když do Ústí nad Labem, proč nám dluží? No, protože celá ta léta nás využíval. Vzal si od nás suroviny, vzal si od nás zdroje, nechal nám tady znečištění, nechal nám tady špínu a nechal nám tady poškozené lidi, kteří jsou nemocní a mají krátkou dobu dožití, nechal nám tady zanedbanou infrastrukturu. Jak konkrétně nám stát může pomoct? No, určitě ne tak, že udělá výjezdní zasedání v Ústí nad Labem a oznámí zrušení těžebních limitů. To je prostě katastrofa. Já jsem říkal, když se tohleto stalo, takže to si mohli možná odsouhlasit vláda v Praze, že je potřeba v Ústí nad Labem dělat něco úplně jiného. Tak za prvé je potřeba, aby nám stát dodal kvalitní infrastrukturu. Bez infrastruktury se nedělá nic. Podívejte se na Ostravu. Ostrava dneska má velmi dobře našlápnuto a ten impuls, který získala, byla ta kvalitní dálniční infrastruktura. Teďka naštěstí jsme kousíček před otevřením D8, takže to je velký impuls, který samozřejmě regionu velmi pomůže, ale jsou tady i další věci, které je potřeba udělat. Za prvé je to ta vysokorychlostní trať. Vysokorychlostní trať má spojit Berlín s Řeckem. Ta trať má vést přes Drážďany do Prahy. Mně se v roli náměstka podařilo zajistit to, že přímo v centru Ústí nad Labem bude zastávka vysokorychlostní trati. Ta zastávka umožní to, že pokud navedeme veškeré regionální trati na této zastávky, tak během 22 minut se z Ústí nad Labem dostanete do centra Prahy. To je kratší čas, než potřebuje mnoho Pražanů na to, aby se dostalo z periferie do centra Prahy. To znamená, že pro Ústí nad Labem se tady skýtá příležitost, že tady se budou lidi žít jako v rezidenční bydlení, vydělají peníze v Praze, přinesou je do Ústí nad Labem, tady je utratí. To je velmi dobrá perspektiva. Také se může stát to, že ten levnější, v úvozovkách levnější pořízení nemovitostí, které tady jsou k dispozici, se využije k tomu, že se sem přestěhují některé firmy a vlastně budou odsud působit a budou pracovat v Praze. 22 minut je velmi krátká doba. To je jedna důležitá věc, na kterou potřebujeme tlačit, aby vysokorychlostní trať byla co možná nejrychlejší. Další věc, kterou stát může jednoznačně udělat pro rozvoj našeho regionu, je, že umístí nějaký významný úřad do Ústí nad Labem. To je věc, o které jsem zatím nikdy mnoho neslyšel, ale je to jasné. Teďka zrovna se diskutuje o tom, že by se měl dělat nový úřad, respektive restrukturalizace ministerstev, že by mělo vzniknout ministerstvo pro inovace a vědu. A já se ptám, proč takovéto ministerstvo nemůže sídlit v Ústí nad Labem? Proč tady nemůže vzniknout takhle silná instituce? Protože pokud se toto stane,
tak samozřejmě stát bude do našeho města každý měsíc posílat peníze pro platy všech těch ministerských úředníků, což je výrazná spruha pro místní ekonomiku. A současně to bude znamenat, že tady vznikne mnoho pracovních míst pro kvalifikované lidi. Význam našeho regionu vzroste a jestliže tady budeme mít centrum vědy a inovací, no tak to bude znamenat, že budeme jenom krok od toho, abychom přitáhli i tu vědu a ty inovace. Byla by to velká pomoc. Možná se nepovede sem dostat ministerstvo, ale můžeme sem třeba dostat technologickou agenturu České republiky nebo nějaký jiný významný úřad, nebo případně správu systému Galileo. To jsou všechno instituce, které musí někde sídlit a já se kloním k tomu, aby do Ústí nad Labem bylo přivedeno několik významných institucí právě z toho oboru, na který se chceme do budoucna orientovat. Není žádný důvod, aby takhle profitovalo třeba jenom město Brno, ve kterém je případně ústavní soud nebo nějaké další instituce. Další věc, co stát pro nás může udělat. Víte sami, že máme tady nedaleko Miladu, což je krásný kus vlastně území, na který teprve čeká na využití. My můžeme významně čerpat v našem regionu mimo jiné z turistiky, ale turistika nemá infrastrukturu. Stát nám v tuto chvíli má předávat jezero Milada ve stavu, který prakticky není způsobilý k užívání. Je to de facto zasypaná díra, plná vody, do které je potřeba investovat stovky milionů korun. Já se ptám, proč stát investoval 5 miliard zhruba na rekultivaci jezera Milada, proč neinvestoval třeba 5,3 nebo 5,5 miliardy korun. Proč stát jako formu kompenzace našemu regionu neudělá to, že tam okolo celé Milady udělá inlineovou dráhu z hladkého asfaltu, vynivelovanou, širokou 4 metry, vedle ní jednometrový běžecký pás z nějaké toho dusané, toho antuky nebo z čeho, na čem se běhá a k tomu vlastně vytvoří infrastrukturu. Co by to způsobilo? No, způsobilo by to, že bychom měli vlastně široko daleko nejlepší podmínky pro inliny a pro cyklistiku a to samozřejmě zpřístupní, nebo to zvyšuje atraktivitu našeho regionu a atraktivita přivádí šikovné lidi, to už jsem mluvil před chviličkou. Další věc, která je zajímavá, kterou je možné udělat, je, možná nevíte, ale Děčín potřebuje nutně napojení na dálnici D8. Varianty jsou některé na stole, jedna z nich je, nebo dvě ty varianty jsou, že se vlastně pojede zelenou krajinou, kde doposud žádné komunikace nejsou, bude tam vysoké stoupání, náklady na ten přivaděč budou až 6,3 miliardy korun. Přitom se v současné době dělá nebo zahájila výstavba Velznické spojky, která převede dopravu z děčínského Nového mostu na ústecký přivaděč, který vede okolo Labe. Jedna z možností, kterou je možné udělat, je, že se posílí o jeden pruh silnice do Ústí nad Labem, to znamená, že se vlastně udělá souměstí dobře propojené mezi Děčínem a Ústím, což podpoří místní ekonomiku a výměnu lidí. A potom narazí tato doprava z Děčína do Ústí nad Labem. Problém je v tom, že vlastně my už nejsme Ústí nad Labem, my jsme Ústí u Labe, protože máme mezi městem a Labem, což je naše nejcennější deviza, magistrálu, která znemožňuje lidem, aby se k Labi vůbec jakkoliv přiblížili. Místo toho, abychom třeba po vzoru Drážďan měli na břehu Labe promenádu, která by dramaticky zlepšila životní prostředí v městě, tak já navrhuji to, aby stát, kterému patří tato silnice první třídy, udělal za 1,3 miliardy přípojku do Ústí nad Labem, vedle Labe, to znamená, že to bude neustále ve vodorovné poloze, nebude tam žádné velké stoupání, a aby mezi Žižkovou ulicí v křižovatkou Fibikovou a mezi ulicí Opetalovou a Karolíny Světlé, což je bývalý zahradnický podnik, udělal 4kilometrový krátký tunel, který bude napojený do toho terminálu vysokorychlostní trati, to znamená, že vlastně autobusové nádraží, vlakové nádraží a kapacitní parkoviště bude umístěno přímo v centru města v prostoru bývalé nebo současného západního nádraží. Další výjezd z tunelu bude na ulici Přístavní, vlastně u českých přístavů, kde se plánuje velký přístav i do budoucna a tento přístav dramaticky zatěžuje město Ústí nad Labem vlastně tranzitní dopravou. Další výjezd bude na křižovatce Velké Hradební a Dobětická. Tam vznikne kruhový objezd a vlastně zajede se přímo pod Mariánskou skálu a další napojení vznikne z Nového mostu. To znamená, že v případě povodní město Ústí nad Labem bude dokonale prostupné takovýmhle tunelovým systémem a veškerý tranzit se z města odstraní se hluk, prach, odstraní se tranzitní doprava a dramaticky se zrychlí. Bude to mít dopady zejména připojení průmyslové zóny na Střekově na dálnici, bude to mít dopady na připojení všech městských částí na dálnici a bude to mít taky dopady na připojení průmyslové zóny v Neštěmicích a
přístavu v Krásném Březně. Pokud se toto stane, tak stát samozřejmě bude muset zaplatit 4-kilometrový tunel, což není nějak velké dílo, ale současně ušetří za připojení Děčína na dálnici D8 a Děčín se připojí na dálnici D8 přes Ústí nad Labem. Pokud se tohleto stane, tak to posílí význam Ústí nad Labem jako regionálního centra a zlepší to životní podmínky v Ústí nad Labem. Důvod, proč jsme k tomuhle přišli, vlastně já jsem jako náměstek měl celou pracovní skupinu, která se zabývala dopravou a ta pracovní skupina řešila, jak uklidnit centrum města Ústí nad Labem, jak odstranit dopravu, jak udělat vnitřní kruhový objezd nebo vnitřní okruh, vlastně, který by umožnil vytvořit pěší zónu hlavně na Pařížské ulici, okolo muzea a vlastně celé to město vevnitř zkulturnit, vytvořit klasické centrum města. No a jediný způsob, jak jsme to dokázali vyřešit, bylo to uvědomění si, že vlastně dálnice D8 odebere většinu dopravy z Labského údolí a že skutečně to řešení, které tady máme dneska, pro to město je zcela nešťastné. Takže zatím jsem řekl, že stát by měl umístit nějakou významnou státní instituci do Ústí nad Labem, měl by podpořit vysokorychlostní trať, infrastrukturu a měl by nám taky předat Miladu ve stavu, která je způsobená k užívání. Další klíčová věc, kterou nutně potřebujeme od státu, je, že město není dneska schopné nést náklady na řešení brownfieldů. Zhruba 1/3 území města, brownfieldy jsou opuštěné průmyslové areály. Zhruba 1/3 města je dneska pokrytá vlastně starými budovami, halami s různou ekologickou zátěží a tak dále. Tyto haly sloužily tomuto státu k tomu, aby řešil svoji surovinovou a energetickou základnu. V dnešní době, kdy je potom na tom amen, tak nám to tady zůstává a pokud firma chce v Ústí nad Labem postavit svoje sídlo, anebo chce tady postavit, tak nevím, něco se přepojilo, už je to dobré, tak nemá kde. Moje vlastní firma, která tady v Ústí zaměstnává 110 lidí, řešila problém v tom, že už nemohla sídlit tam, kde sídlila, to znamená u Labe v riziku povodní, ale musela najít nové sídlo. A dostali jsme se až do takové situace, že hrozilo to, že se z Ústí nad Labem budeme muset odstěhovat, jelikož tady nebyl dostatek pozemků. Nakonec jsme postavili budovu na Zelené louce, což je naprosto mimo moje přesvědčení a jsem z toho vlastně rozčarovaný, ale nic jiného nebylo v tu dobu možné. Já říkám toto. Stát musí pomoct tomuto městu k tomu, aby se dali do pořádku brownfieldy, aby se tady připravili pozemky, vykoupili, skonsolidovali, zbourali ruiny a připravili se pro investory. Pokud se tohleto stane, tak Ústí nad Labem jako takové začne být velmi atraktivní pro nové firmy. A to je způsob, jak se tady rozběhne místní ekonomika, nebo jeden ze způsobů, jak se rozběhne místní ekonomika, začneme mít jako město schopnost vázat a přitahovat vlastně kvalitní pracovní síly a vzniknou tady pracovní příležitosti. Podpoří se důležitost Ústí nad Labem. Mimochodem, v minulosti, před několika lety, bylo regionálním centrem město Litoměřice. Ve chvíli, kdy se postavila trať, která se Litoměřicím vyhnula v údolí řeky Labe, tak vlastně Litoměřice tuto svoji pozici ztratili. Pokud se podaří vytvořit vysokorychlostní trať, pokud se podaří posílit infrastrukturu, tak to Ústí nad Labem zase opět získá na důležitosti a potom je možné vlastně z tohoto centra působit do celého kraje. Ten celý kraj potřebuje restrukturalizovat, nejenom Ústí nad Labem. Pojďme se podívat ještě dál. Bavil jsem se o místní ekonomice. Místní ekonomika, já jsem byl kdysi ve Walesu, je to asi 5 nebo 6 let. Wales je část vlastně Spojeného království, kde došlo přesně k podobnému efektu jako v Ústí nad Labem. To znamená, že populace stárne, odstěhovali se, mladí lidé se odstěhovávají, místní ekonomika chřadne. Co se tam dělalo? Oni mi vysvětlovali, že v zásadě je potřeba město pojímat jako vědro. Představte si ho jako vědro. Do toho vědra teče voda ze zhora. Čím více vody v tom vědru je, tím více ta voda jsou peníze, prosím vás. Čím peněz více teče do města, tím lépe. Čím větší hladina peněz ve městě, tím větší intenzita ekonomiky. No a v tom vědru jsou také díry. A vlastně oni říkali, ty díry ve vědru se musí zalepit, to znamená, z města ty peníze musí pokud možno co nejméně odtékat a co nejvíc peněz musí do města přitékat. Hladina peněz ve městě musí být co nejvyšší a peníze se ve městě musí co nejvíc točit. Z toho plynou některé kroky a věci, které jsem prosazoval a prosazuji, to znamená, jaké jsou ty největší díry, které v Ústí nad Labem jsou. No tak jedna z největších je hazard.
My tady máme přes 80 heren v Ústí nad Labem, z města oteče něco mezi 300 až 500 miliony korun ročně, úplně k ničemu, ty peníze se tady ani neohřejí a navíc vlastně v hernách sázejí lidi, kteří mají nejhlouběji do kapsy, utratí tam své sociální dávky a prostě ty peníze jsou nenávratně pryč a vlastně pro město neudělají nic. Další věc, která je problém, vlastně když chcete zničit funkční město, dejte do nich hodně supermarketů. Jakmile dosypete do města supermarkety, tak to město vlastně začne vysychat, protože všechny peníze, které se odstnou ve vaší kapse ve formě peněz, mezd, no tak prostě druhý den dáte do supermarketu. Ale všechno to zboží, které v tom supermarketu je, tak se přivezlo od někud jinut a peníze okamžitě utíkají kam si jinam a nejsou tady, nejsou k dispozici. Když se podíváte na povahu peněz, tak když máte 50 korun, tak to kolečko z kovu vy vezmete do ruky a dáte ho kadeřnici a kadeřnice vás za to ostříhá. Pak ona vezme tu 50 korunu a koupí si za to 2 rohlíky a někdo se sebere a jde kvůli tomu kolečku upíct ty rohlíky. Jo, nebýt toho kolečka, tak on nikdy ten zadek nezvedne a nikdy ty rohlíky dělat nebude a kadeřnice nebude stříhat. Ale všimněte si, že to kolečko je pořád kolečko a nezměnilo svoji podstatu, změnilo jenom svého majitele. To znamená, že čím častěji nebo čím vícekrát se to kolečko otočí v rámci Ústí nad Labem, než ho opustí, tím více lidí si může vydělat. A všimněte si, že blahobyt, to, jak se lidi mají, nijak nesouvisí s tím, jako s penězi jako takovými, ale souvisí hlavně s tím, jakou intenzitu práce všichni lidi mají. Čím více lidi pracují společně a efektivně samozřejmě, tím lépe se mají. Žádná jiná závislost tam není. To je vlastně mechanika, kterou potřebujeme použít i v Ústí nad Labem. Když jsem se ptal, jak dát dohromady město, tak začíná se vždycky od náměstí. Potřebujete udělat skvělé náměstí. My máme v Ústí nad Labem na Míráku Apelplac. Nevím, čemu to je, v zásadě jsem to úplně nepochopil, je to možná na nějaké demonstrace nebo něco takového, ale po všechno čas ostatní se tam vlastně nedá fungovat. Ženy s podpatkama si tam zlomí nohu a není možné to použít jako centrum města. Podle mého názoru by oblast Mírového náměstí zasloužila celé přepracování a mělo by se centrum města rozšířit směrem k fóru samozřejmě, protože fórum významně přispělo, ač mám teda velké výhrady k architektonickému vyznění, přispělo vlastně ke vzniku jakéhosi centra města a měli bychom rozšířit centrum města i o Pařížskou a Lidické náměstí. Celá tato oblast by se měla významně zbavit dopravy a vlastně i zaparkovaných aut, mělo by se to sklidnit, udělat tady příjemné centrum města. Z toho se vždycky začíná. Jakmile je centrum města, může tam začít nějaký spolkový život, může tam začít nějaká aktivita společná a začne se tady jaksi vytvářet prostě funkční město. No a teprve poté se může rozšiřovat dál. Další věc, která ovlivňuje dramaticky atraktivitu města, je množství reklam. Všimněte si, že v Ústí nad Labem je naprostá epidemie reklamy. Je to tak ošklivé, že prostě člověk radši sklopí zrak a naučí se ty reklamy nevnímat. To je přesně důvod, proč se s reklamama nemá hýřit. V zásadě v centru města reklamy nemají co dělat. Centrum města má být co nejzdobnější a co nejpříjemnější, aby člověk měl důvod se tam v klidu projít se svojí rodinou na víkend. Jakmile se nám podaří uzavřít ty díry v tom vědru, to znamená hazard, omezit výstavbu dalších supermarketů, mimochodem teďka se další chystá, tedy v Ústí nad Labem. Jakmile se nám podaří tyto věci zapouzřít, jakmile se nám podaří zadávat veřejné zakázky místním lidem, třeba už i formou tou, že městské části budou většinu svých prací řešit prostřednictvím právě lidí, kteří mají zhoršenou zaměstnatelnost, těch dočasných pracovníků, no tak potom ty peníze, které tady jsou, se tady několikrát otočí a v tu ránu se zlepší vlastně finanční situace celého města a ekonomická aktivita. A s tím přichází to, že začnou být dražší nemovitosti, začnou být dražší nájmy, začnou lidi mít víc peněz v kapse a výsledek je ten, že Ústí nebo Ústecko nebude jedno z nejchudších regionů a tím pádem se sem přestanou stěhovat, chodí lidé ze široka daleka. Ti lidé, kteří tady jsou, většina těch chudých, kteří pracovat jsou ochotní, si vydělají víc peněz a z té situace se dostanou. Přesně tímhletím způsobem se uzdravuje město a já jsem přesvědčen, že přesně touhletou cestou potřebujeme jít. Pojďme s Ústí nad Labem udělat centrum výzkumu a vývoje čistých technologií, přiveďme sem Škodu Auto, která bude nucena dříve nebo později
vytvářet celou novou divizi, která se bude zabývat autonomní mobilitou. Pojďme sem přivést softwarové giganty, Microsoft a další, ať tady vytvoří inovační centra. Pojďme tady udělat podnikatelský hub, to je další klíčová věc. V Praze existuje na Drtince, jestli to znáte, hub podnikatelský. Co to je? Je to velká místnost, kde je spousta stolů, je tam vysoká míra důvěry, takže když si tam jdete udělat kafe, tak tam hodíte 10 korun do misky a uděláte si prostě kafe. Platíte tam 2-3 stovky měsíčně, velmi málo, a funguje to tam tak, že vlastně si tam pracuje třeba 100-150 lidí, kteří tam můžou kdykoliv přijít, můžou si tam sednout a pracovat. Ale nepotřebují si pronajímat kancelář za 4 000, ale mají takovouhle sdílenou vlastně plochu se zasedačkama, s jednačkama a používají jenom to, co potřebují. To, co je ale klíčové, je, že když se tam tolik lidí dostane na jedno místo, tak dojde k tomu, že jsou to lidi různých profesí. A inovace a nápady vždycky vznikají na hranách kompetencí. To znamená, že vezmete kuchaře, chemika a instalatéra a věřte si tomu, že když tyhle 3 lidi po těžkých potížích se domluví, vlastně, protože každý používá jiný jazyk, tak přijdou na něco nového. A přesně tohle se děje vlastně v podnikatelských hubech, kdy tato místo je vlastně zdrojem nových nápadů, nových firem, nových příležitostí a je to něco, co nutně v Ústí nad Labem potřebujeme. Já bych byl moc rád, a je to další moje vize, kdyby místo té ohavné díry na Mírovém náměstí, která prostě hyzdí samotné centrum města, město tuto díru odkoupilo a postavili jsme tam budovu, která bude obsahovat galerii, aby jsme měli kulturu vysokou v centru města a která bude obsahovat podnikatelský hub, tak, aby přímo do srdce města přišly tyto inovační postupy. No a potom je potřeba propojit dobře univerzitu, je potřeba propojit univerzitu v Děčíně, a připojit do toho základního výzkumu, ale i aplikovaného a vlastně spojit je s těmi firmami, které sem přijdou a vytvořit tady ten uzavřený okruh. Proto tak intenzivně podporuji Nufaro. Já vím, že Nufaro se dostal do problému teďka, že tam byly nějaké potíže. Trošku se okolo toho motám, budu se snažit maximálně pomoct tomu, aby se ten původní nápad, ač teda to stojí na zelené louce, s tím taky nesouhlasím, ale budíš, už je to postavené, aby se ten původní nápad toho, že se udělá tady inovační centrum, kam přijdou inovativní firmy, aby jsme odtamtud mohli začít. Ta inovační infrastruktura tady to úplně chybí. Jestliže mezi tím město vyřeší brownfieldy se státem, zbouráme ruiny v centru města, máme tady nastartováno, během pár let se tomuhle městu může začít dařit. Tak to je asi všechno, jak to vidím se spirálou chudoby. Mimochodem ta spirála chudoby tedy má jak se stupnou křivku, to znamená, že to čím dál horší. Teďka v ní jsme, během posledních 5 let se asi trojnásobil počet lidí, kteří přijímají dávky na podporu bydlení, tak se může tato spirála zastavit, anebo se také může roztáčet úplně na druhou stranu. No a jelikož mám Ústí nad Labem rád, měl jsem možnost žít v Austrálii, ale vrátil jsem se zpátky, chci tady žít, tak bych přál tomuhle regionu, aby se z toho dostal a aby jsme se dostali na tuto úroveň třeba tím způsobem, o kterém mluvím. Já vám děkuji za pozornost a přeji vám hezký den a příště si vyberu zase nějaké další téma. Hezký den, naschledanou.